Jo, jo, už to začalo. Tak já bych chtěl poděkovat za nový klasu za nominaci. A dám jmenovat nikoho nebudu, nejsem svině. No, tak já chci poděkovat všem za nominaci a taky nebudu nominovat. Tím řekl, že dáme svině. Já děkuju Denče a jmenuji Miru Pešku, protože se mi celý večer sně. Bez pomalení to vydají. Kuba se nedává. Už mi bolí ruce. Tak zpomalený film, co? To je hodně bolí. Pepo, jeď. Pepo, pojď. Pepo. To dáš. To mohla si podívat maminka, ty vole. Maminka byla vypadala rychlejiš, ty vole, než ty, ty vole. To byl pauzu, to se nepočítá. Nebo to bude nějak se tam roztejkám, aspoň z toho. Tak jo. Jenom kousek. Hezky. Kuba se toho trošku koupil. Díky.